Nový den, nová střelná vlna. Dámy a pánové, vítáme vás na novém ročníku Pražské střely a Dopplerovy vlny. Pražská střela je matematická soutěž a Dopplerova vlna fyzikální soutěž. Obě dvě ze soutěží jsou určeny pro 5členné týmy žáků 8. a 9. tříd základních škol. Obě soutěže se pořádají ve 2 kolech, online a prezenční. Online kola se pořádají 26. a 28.11. pro Pražskou střelu a Dopplerovu vlnu. Prezenční finále se potom pořádají 3. a 6.12. Letos jsme si pro vás připravili spoustu technických a systémových inovací. Naše soutěže mají téměř 30letou tradici a jsou velmi oblíbené napříč celou republikou. Pro dnešek se s vámi loučí Andreas Wolf A Antonín Kleibl. Těšíme se na vaši účast. Zatím na viděnou.